Welcome to Best Practices and Experiences for Transnational Learning, Integration and Language Learning. This is not just a podcast. It is an exploration of innovative ways to empower migrant children and their families. The AMIF Fund supports the initiative as part of the Schools in Hub project aimed at creating a more welcoming society, proud to protect children's rights, and a more inclusive school as a cultural hub able to lead preschool children with a migrant background in learning a new language. Join us on this exciting journey to discover good practices that create connections between different countries. Epizoda 2. Jazykové vzdělávání a podpora cizinců v českých školách. Vítejte u epizody podcastu k evropskému vzdělávacímu projektu School in Hub. Dnes se budeme zabývat velmi důležitým a rozsáhlým tématem. Jazykovým vzděláváním a podporou dětí s odlišným mateřským jazykem v českém vzdělávacím systému. Česká republika zažívá dlouhodobý nárůst dětí cizinců ve školách, ať už kvůli migraci, válkám nebo ekonomické situaci. Jen v posledních letech do českého školství vstoupily 10 000 ukrajinských dětí, ale významně jsou zastoupeny i další národnosti malých cizinců. Podpora češtiny jako druhého jazyka se ukazuje jako klíčový předpoklad pro úspěšné zvládnutí školní docházky. Jazyková bariéra je totiž jedním z hlavních důvodů školního selhávání, nedorozumění a izolace. Jazyková podpora je ovšem velmi různorodá. Závisí na typu školy, lokalitě, podpoře vedení školy a dostupných metodických nástrojích. V dnešním díle se podíváme na to, co konkrétně v jazykové výuce funguje, jak učitelé mluví s dětmi, jaký přístup funguje v mateřských školách, co se mění na středních školách a jak univerzity reagují na rostoucí počet studentů cizinců. Zaměříme se i na roli rodičů a celkové prostředí kolem jazykového vzdělávání. Naším hostem je paní Barbora Řiháčková, expertka na jazykovou integraci dětí cizinců a poradkyně škol v oblasti práce s dětmi s odlišným mateřským jazykem. Paní Řiháčková, proč je podle vás jazykové vzdělávání tak zásadní v procesu integrace cizinců do české společnosti? Jazyk je klíč. Bez zvládnutí jazyka se dítě jen velmi obtížně zapojuje do školní výuky, ale i do života mimo školu. Například mezi vrstevníky, do volnočasových aktivit nebo do běžné komunikace s okolím. Dítě, které nerozumí učiteli, nemůže plnohodnotně sledovat výuku a to se velmi rychle odráží v jeho sebedůvěře i ve výsledcích. Navíc se často cítí osamoceně, protože nemůže komunikovat se spolužáky. Jazyková podpora tedy není jen o gramatice nebo o slovíčkách, je to nástroj integrace, prevence školního neúspěchu a sociálního vyloučení. A paní Řiháčková, řekněte mi prosím vás, jaké jsou podle vás osvědčené metody výuky češtiny u nejmenších dětí, například v mateřských školách? U malých dětí je zásadní přirozenost. Nejefektivnější jsou situační a herní metody. Činnosti vycházející z běžných denních rituálů, jako je přivítání, hygiena, jídlo, oblékání. Děti v tomto věku se učí především napodobováním, rytmem nebo třeba opakováním. Skvěle fungují třeba říkanky, písničky s pohybem, obrázkové knihy, jednoduché divadlo, práce s tematickými obrázky nebo třeba interaktivními pomůckami. Výhodou mateřských škol je to, že děti nejsou pod tlakem výkonu a mohou se tím pádem učit nenásilně a formou hry. A co mají podle vás dělat učitelé, kteří se setkají s dítětem, které česky ještě vůbec nemluví? Tak v první řadě je důležité nepanikařit. Učitel by měl s dítětem navazovat kontakt pomocí gest, mimiky, předmětů nebo třeba opakováním jednoduchých slov. A hlavně s trpělivostí. Měl by respektovat tichou periodu, kdy dítě jen pozoruje a nenasazovat ho hned do výuky. Pomáhá mít připravený základní obrázkový slovník pro každodenní potřeby, například jít na záchod, pít, chci si hrát a podobně. Velmi důležitá je také podpora kolektivu. Učitel může využít starší děti jako průvodce a motivovat je k empatii. A ještě mi prosím řekněte, jaké existují jazykové nástroje a materiály pro mateřské školy?
Existují třeba vizuální slovníčky, plakáty, kartičky s obrázky a s jednoduchými větami. Dále třeba různé metodiky práce s češtinou jako druhým jazykem, které doporučují konkrétní činnosti pro jednotlivé věkové skupiny. Některé školy si pak vytvářejí vlastní materiály podle potřeb svých dětí. Dobře se osvědčilo také spojení jazykové podpory s pohybem, například spojování slov s pohybovými aktivitami nebo pantomimou a rytmem. A jak se jazyková podpora mění na základní škole? Na základní škole už je potřeba systematická výuka češtiny jako druhého jazyka. Ideálně by tak měl být k dispozici přípravný kurz, kde se dítě učí jazyk několik hodin týdně mimo běžnou výuku. Potom se zapojuje do předmětu, ale zároveň pořád pokračuje v té jazykové podpoře. Důležité je, aby jazyková výuka nebyla jen na začátku, ale pokračovala vlastně i později. Dítě potřebuje totiž zvládnout školní jazyk, vlastně slovní zásobu spojenou s předměty, jako je matematika, přírodověda, občanská výchova a podobně. V současném systému má žák s odlišným mateřským jazykem nárok na jazykovou podporu formou tzv. Jazykové přípravy, která trvá až 12 měsíců od jeho nástupu do školy. Tato podpora probíhá minimálně 1 hodinu týdně a ve školách s vyšším počtem cizinců může být rozšířena i až na 5 hodin týdně. Jazyková příprava může probíhat individuálně nebo skupinově a měla by být vedena kvalifikovaným učitelem češtiny jako druhého jazyka. Bohužel, kvalita a rozsah této podpory se však liší podle regionu a hlavně možností školy. Zatím není plně systémově zakotvena a některé školy tuto možnost ani vlastně nevyužívají nebo nemají dostatek kvalifikovaných pedagogů. Kromě výuky samotné je klíčová pak i spolupráce učitelů předmětu, kteří by měli přizpůsobovat jazyk výuky a používat například vizuální pomůcky, zjednodušený jazyk nebo například formativní hodnocení. A jak vypadá spolupráce učitelů s asistenty nebo dalšími odborníky v této oblasti? Pokud škola má k dispozici dvojjazyčného asistenta pedagoga, je to obrovská výhoda. Asistent totiž může pomoci s překonáním prvotní jazykové bariéry, vlastně tlumočit rodičům, ale i tomu dítěti a vysvětlit mu organizační věci. V praxi to pak znamená, že asistent doprovází dítě při jeho prvních dnech ve škole, pomáhá mu se zorientovat, vysvětluje mu pravidla, podporuje ho při výuce a je takovým komunikačním mostem mezi školou a rodinou. Často se stává důvěryhodnou osobou, která přispívá k celkové pohodě dítěte ve škole. Učitelé pak často konzultují s metodiky nebo odborníky na češtinu jako druhý jazyk. Tyto konzultace mohou probíhat v rámci pedagogických rad nebo individuálně. Vlastně učitelé se ptají na konkrétní jazykové strategie, způsoby, jak to učivo přizpůsobit, nebo jak hodnotit pokroky žáků s odlišným mateřským jazykem. Velmi užitečná je i role tzv. Jazykových koordinátorů. Ti připravují plán jazykového rozvoje, sledují individuální pokroky dětí, organizují interní školení pro učitelský sbor nebo třeba vedou jazykové portfolio a zajišťují návaznost podpory napříč všemi ročníky. V některých školách se tito koordinátoři scházejí pravidelně s asistenty, aby vlastně společně plánovali ten další postup. Z praxe víme, že tam, kde škola dokáže vytvořit tým složený z třídního učitele, asistenta, jazykového koordinátora a případně také školního psychologa, funguje ta zmiňovaná podpora dětí cizinců úplně nejefektivněji. Nejde jen o výuku jazyka, ale vlastně o celkový přístup k dítěti a k jeho potřebám. A ještě nám prosím řekněte, jaké možnosti má dítě cizinec na střední škole? Na středních školách už je důležité navázat na základní znalosti. Pro cizince existují přípravné kurzy češtiny, někdy i adaptační skupiny. Studenti se často setkávají s problémy v odborné terminologii, například v biologii, literatuře nebo společenských vědách. Potřebují tím pádem cílenou podporu a často i individuální doučování. Klíčové je také vlastně školní prostředí. Pokud je vstřícné a podporující, student má mnohem vyšší šance uspět. A paní Řiháčková, řekněte nám ještě prosím, jak reagují univerzity na příchod studentů s jiným jazykovým zázemím? Jsou na to vůbec připravené? Univerzity v posledních letech výrazně rozšířily nabídku jazykové přípravy, takže existují přípravné programy před nástupem ke studiu, jazykové kurzy v průběhu studia, jazykové poradenství nebo případně i nějaké konzultace. Některé vysoké školy poskytují i tutoring, mentoring a přístup ke studijním materiálům v jednodušší češtině nebo i v překladu. Mnohé univerzity také umožňují kombinovat češtinu a angličtinu při studiu.
A co podle vás funguje dlouhodobě jako nejlepší přístup k jazykové podpoře? Podle mě funguje systémový a komplexní přístup. Takže vlastně kombinace intenzivní jazykové výuky, metodické podpory učitelů, pak spolupráce s rodiči, dostupnost materiálu a školení a především také atmosféra důvěry a přijetí. Není to teda o jedné metodě, ale vlastně o dlouhodobé spolupráci a nastavení prostředí, kde se dítě nebo student cítí bezpečně a motivovaně. Dobře, paní Řiháčková, já vám moc děkuji za podrobný, inspirativní a praktický rozhovor. Doufáme, že posluchačům přinesl hlubší vhled do jazykového vzdělávání cizinců v českém kontextu. Thank you for sharing your precious time with us. Keep in touch and follow the updates on the website www.schoolandhubproject.eu. Stay tuned and help us with your suggestions to build a more inclusive society.